Ahoj, ahoj, zdraví vás Pavel Vojtek, hostitel podcastu Moje cesta. Vítejte v dnešní epizodě číslo 64, která se bude zabývat zajímavým tématem, a to téma zní spontánní uzdravení z rakoviny. V této epizodě se dozvíte, co to vlastně v mém pojetí, na základě mé životní zkušenosti, je vlastně to spontánní uzdravení z rakoviny, co to vlastně znamená, a pokud si to vyberete, tuhle cestu, jak se k ní vlastně dopracovat. K této epizodě jsem si přizval opět takovou zvláštní aplikaci. Ona se říká se jí Wikipedie, já spíš tomu říkám Woukipedie, protože tam víceméně, když se chcete dozvědět některé informace z oblasti zdraví, nebo se třeba dozvědět něco o historii, nebo o některých vědcích, nebo o komkoliv, tak tam víceméně se dozvíte takové blbosti, že doopravdy já vůbec jakoby nechápu, že někteří lidi vůbec ještě na tady tuhle aplikaci chodí. Jo? A samozřejmě dneska jsem to konzultoval jakoby taky se synem a on říká, no jo, tati, ale takové, když chceš vědět něco o fotbale nebo něco o nějakých zvířátkách a tak dále, tak já říkám, tak na to. Myslím si, že tady tahle Wikipedie je asi jakoby dobrá, takže vám něco málo řeknu o tom, jak ona vidí tady tenhle fenomén spontánní uzdravení, nebo vůbec jako uzdravení jako takové z rakoviny. No a možná na začátek bych potom, až se dostaneme přes ty oznamy, možná na začátek bych vám přečetl můj takový citát, který jsem vlastně postoval na některých médiích, myslím si, že i na webu Moje cesta, co já si vlastně vnitřně myslím o pár slovech o tom, co je toto spontánní uzdravení. Samozřejmě si to potom všechno probereme ještě dneska. No a ty oznamy víceméně, já moc žádné oznamy nemám. My jsme se vrátili ze skvělé dovolené ze Španělska. Byli jsme na Costa del Sol a byli jsme úplně šokovaní počasím, jaké tam bylo. Nádherné počasí, 32 stupňů na sluníčku. Užili jsme si to. Bylo to po dlouhé době, protože jako víte, že já moc nejsem zastáncem tady těch šaškáren s těma rouškama, tady těma blbostma a už vůbec jako taková ta covidová taškařice je prostě. Já se o tom ani nechci bavit, jo, protože to byla tak směšná záležitost, že pravděpodobně už postupně ty lidi, jo, tak jak já pořád o tom mluvím, oni ty lidi asi už pochopili, že to doopravdy bylo branné cvičení takové. Vy, co jste starší ročníky, víte, že to bylo takové to běhání s těma maskama, z kterého jsme měli všichni srandu, když jsme byli děcka, jo, předtím x desítkami let. Jo, ale ono to všechno nějak jako opadlo, teď ještě čekáme tu Ameriku, protože bychom se chtěli podívat i na Floridu, kterou máme moc rádi. Máme na ně krásné vzpomínky, no a tam ještě pořád nemůžeme. Nicméně jsme vlastně vyletěli na poslední jako takovou chvilku, během hodiny jsme si to všechno zarezervovali a byla to teda nádhera, takže doufám, že vy jste si užili ty vlastně prázdniny těch našich dětí taky, tak jak jsme si to užili my. No a ještě taková jedna zprávička je, příští týden se setkáme vlastně se šéfem nakladatelství mé knihy Dohoda s rakovinou a budeme se bavit teda o nějakých reakcích, co na to říkají předčtenáři, to jsou ti beta čtenáři v anglofonním světě. To jsou ti, kteří tu knížku vlastně čtou dříve, než se vůbec dostane do toho éteru, a já jsem na to jako velmi zvědavý, protože víceméně jsem... Já ani neočekávám nějaké velké výsledky. Prostě bude to takové příjemné posezení, protože byla to prvotina, vy určitě víte. Já jsem v minulé epizodě zmiňoval, že už mám v hlavě další takové dvě knížky do trilogie o rakovině, o té celé cestě mojí uzdravení a o těch možnostech, jak se na tu rakovinu dívat, jo, a co v tom procesu toho uzdravení dělat. Takže to jsou takové krátké oznamy. No a teď bych se už rád jakoby dál do toho tématu spontánní uzdravení z rakoviny. Ono, když se podíváte na ten svět lékařský, ten alopatický, to je ten převlád exaktní vědy, jo, tak oni vlastně vůbec jako to uzdravení tam nikde není. Ono vlastně to uzdravení nefiguruje.
Mně to bylo teda divný, protože oni na to mají takový zvláštní název. Oni tomu říkají remise, jo? Tak aby neřekli uzdravení, že ten člověk je doopravdy uzdravený, tak oni tomu dali název remise a to je vlastně, že člověk dočasně v nějakém stavu i na buněčné úrovni, to řekla taky nějaká doktorka, kde se nevyskytují žádné defektní stavy, které připomínají nemoc. U té rakoviny je to rakovina. Jo? To znamená, nesmí se říct uzdravení. Jo? A nedej bože, že někdo řekne slovo spontánní uzdravení, no tož to je úplná už, to je heretik. Takže bych teda zkusil si přizvat tady tu aplikaci Wikipedie, které tak trošku říkám Wikipedie. Co ona říká vlastně o tomu synonymu toho uzdravení, oni tomu říkají remise. Cituji, remise je návrat k původnímu fungování pacienta před vypuknutím nemoci. Jedná se vlastně o dosažení bezpříznakového období. Předpokládá se, že nemoc je stále přítomna, ale bez zjevných symptomů. Pokud je remise spontánní, a teď narážíme na to, o čem já pořád mluvím, už možná 4 roky, 5 let, znamená to, že k vymizení příznaků došlo bez specifické léčby, například užití léku. Jo? To znamená, oni tady kolem toho jako bruslí takovým způsobem, že jako nedej bože, že by řekli, že to spontánní uzdravení, no, že by vůbec remise mohla být uzdravením, to jako nepřipadá v úvahu, protože to, že by se mohl člověk uzdravit z ničeho, to je teď jakoby zakázané, takže vy vlastně se musíte léčit a ten proces toho léčení je, že vlastně ono to léčení možná nikdy nekončí, jo? K tomu to všechno směřuje, že vlastně vy budete jíst ty prášky až do konce života, až se vlastně jako otrávíte, no a co bude potom, no tak už potom tu nebudete, jo? To znamená, tohle říká ta moudrá aplikace, která se jmenuje Wikipedie. No a když jsem si vzal další takovou, jako, jak bych to řekl, jako, moje aplikace, ona, to je ten hlavní vyhledávač. Jo. Já se vám budu snažit, kdo mě sledujete ve videopodcastu, se budu vám to snažit dát vlastně i ve formě, abyste viděli doopravdy, že to, o čem mluvím, že doopravdy tak je. No tak jak když jsem si teda vyhledal, já nebudu říkat to slovo, jo. To dvojsloví spontánní uzdravení, tak jsem byl teda v šoku, jo, protože já tohle sousloví používám snad možná nejvíc, já nevím, jestli ve střední Evropě, jo, protože já tomu jako velmi věřím, že to funguje a potom následně vám to vysvětlím, proč, jo, v čem to je. No a tak jsem si to jako vyjel, tu stranu, a představte si, že na prvním místě byl můj, je to už trošku jako letitý rozhovor, ze serveru jimejinak.cz s Evčou Cikritovou, kde vlastně je ten headline spontánní uzdravení a já říká se tam rakovině vděčím za svůj nový život, Pavel, jo, a tak dále, a tak dále. Hned druhý, aby to zabili, hned druhý je článek Hospodářských novin, nějaký starý, spontánní uzdravení existuje. Ale rakovinu vyléčit neumíme. To znamená, aby náhodou někdo, kdo už by si řekl a poslechl si třeba ten rozhovor, kterou jsem měl s tou Evčou a chtěl by se vydát na tu cestu, no tak to vůbec nepřipadá v úvahu. Hned ho potřebujeme jako mu vysvětlit, že to sice uzdrav, že jako to existuje, ale že ta rakovina, no to ať vůbec jako zapomeneme, nějaké uzdravení. No a potom zatím, světe div se, vy neuvidíte jediný odkaz. Jo, a to jsou stovky zmínění v článcích, v podcastu, všude a neuvidíte jeden jediný odkaz na tomhle vyhledávači. Když se podíváte na ty vyhledávače jiné, tak samozřejmě tam vám to naběhne hned od prvních míst, jo, všude. Jo. Ať je to Brave, ať je to DuckDuckGo nebo i jiné, jo. Takové ty víc jako svobodné. Takže dá se říct, že tady tohle sousloví, jo. To spontánní uzdravení je pod těžkou takovou zvláštní nějakou palbou cenzury. A když se podíváte na slovo uzdravení, tak se tam vůbec neobjeví žádný článek z oblasti medicíny nebo procesu jako léčení nemocí. To je prostě, oni to přesunuli úplně do nějakého toho duchovna. Já když jsem se na to díval, to vám ani nebudu ukazovat, to stačí, když si to vlastně vyhledáte, no tak zjistíte, co tam je. No a tohle mě teda jako úplně
pozvedlo ze židle a řekl jsem si, že možná k tomu něco řeknu, k tady tomuhle fenoménu spontánního uzdravení, protože ono to samo to slovo spontánní může svádět nás trošku jako cestou, protože spontánní by si člověk jako představil, že to bude něco, co se spontánně stalo, jo, ale jako my víme, kteří žijeme zatím v tomhle duálním světě, že nic se neděje jenom tak, jo. Že vždycky je nějaká příčina a následek. Samozřejmě pokud my nevystoupíme na těch úrovních vědomí někde, do výšin, kde už samozřejmě je všechno jedna kontinuita, všechno je propojené a tak dále. No a dříve, než se dám teda do toho vysvětlení, co to vlastně, jakoby to spontánní uzdravení je, já si vypůjčím jeden takový můj citát, který se objevil na spoustě i mých jakoby médií a teď se žádná zmínka o něm nikde na tom vyhledavači není. A chtěl bych ho tady říct a ten zní. Spontánní uzdravení z rakoviny není mýtus, ale reálná možnost sebeuzdravného procesu našeho těla hmotného i nehmotného, naší duše. Pavel Vojtek, průvodce Holistic Cancer Survivor. To znamená, to je plně popisující vlastně to, co celé to spontánní uzdravení je. Že to je proces, který my každý z nás máme zakódovaný ve svém těle. My každý z nás, já abych to řekl teda na příkladu, jo, který zrovna nebude spojený s tou mojí, z toho mého uzdravení z rakoviny, ale já to zkusím říct úplně na jiném příkladu. Víte, že jsem velmi jakoby vášnivý běžec a já jsem o tom mluvil, myslím, v nějaké epizodě, já jsem to trošku přehnal v listopadu minulého roku a nedal jsem si žádný odpočinek. Já vlastně jsem běhal celý rok, jo, měl jsem několik půlmaratonů, měl jsem maraton v Praze a nedal jsem si prostě odpočinek a neposlouchal jsem takový ten můj vnitřní hlas, no a v tom kolenění něco hrozného prdlo. Jo. Prostě něco se tam stalo, já jsem nemohl vůbec chodit, nemohl jsem spát, tak jsem prostě přestal běhat a nechal jsem to tak, jak vždycky na přírodě. A světe div se, ono to trvalo asi 3 měsíce. Nebyl jsem nikde u doktora, ani na žádných injekcích, vůbec už operace nepřipadala v úvahu. No a vlastně já jsem pomalinku teď v tom Španělsku, jsem sundal boty a začal jsem běhat podél pláže a předtím teda už jsem trošku do toho naběhl. No a všechno je v pohodě. Běhám, teď jsem si zaběhl první 10 kilometrů a tím jsem jenom chtěl říct, jo, že na tomhle případě fyzického spontánního uzdravení jsem chtěl říct, že my to všechno doopravdy máme zakódované v sobě. Že my doopravdy jsme nastaveni tak, aby každé zranění, s každým zraněním, aby si naše tělo poradilo. A ono je to úplně jedno, jestli je to čemu říkáme chřipka, nebo to, čemu říkáme angína, nebo to, čemu říkáme bolest. V případě, že samozřejmě my vůbec jako neuvědomujeme, co tu bolest způsobuje, protože ani ta bolest nepřišla jenom tak. Ani ta nemoc nepřišla jenom tak. Ani ten covid, takzvaný, který neexistuje, jo, nepřišel jenom tak. Jo, že tam je nějaká příčina. Jo, proč to tak je? Proč to naše tělo reaguje tak, jak reaguje? No a my jsme tu právě od toho, abychom tohle všechno dekódovali. A u té rakoviny je to trošku složitější, protože to je doopravdy už dlouhodobý setrvalý proces hlubokého devastování našeho těla, jak hmotného, což je naše tělo, tak i nehmotného, což je vlastně duše. Já to takto nazývám, aby to lidi pochopili. A celý ten proces toho spontánní uzdravení z rakoviny, teď se můžeme bavit už jenom o té rakovině, je vlastně spočívá v hlubokém pochopení vlastně principu a příčin, hlavně té nemoci a zaměření se na ty příčiny a odstranění jich postupně ze svého života, protože jedna z definic šílenství je, že člověk očekává změnu v životě a to je jedno, jestli je to uzdravení z rakoviny nebo uzdravení jinen, když vlastně v době, kdy ta příčina vznikla, se chováme pořád stejně i v té současné době. No to prostě není možné. Jo? Pokud my neuděláme žádnou změnu, no tak samozřejmě se nic nezmění. Po případě, když si vezmeme nějaký prášek, tady tenhle, jo, alopatický, jo, jako je to mňam, mňam, jo, tak ono to jako ten symptom vymizí, hejhle,
za týden, za měsíc je to tady znovu. A když to takhle děláme furt dokola, no tak z těch normálních takzvaných nemocí jsou chronické nemoci. A když to nevidíme a nesnažíme se to rozlousknout, tak to prostě z těch nemocí už jsou doopravdy nemoci vážné, typu rakoviny, roztroušený skleróz a tak dále. Takže celé to pochopení toho slova spontánní uzdravení rakoviny je za prvé cesta poznání a hlubokého uvědomění si těch příčin. Co to vlastně ta rakovina je? Kde vznikla? Že nevznikla jenom tak, že na mě neskočila někde z nějakého, nedej bože, zvířete nebo z něčeho. Jo? Že to prostě má své určité příčiny na úrovni tělesné, ale taky duševní. A jakmile si tohle uvědomíme, tak se vydáme na cestu odstranění těch příčin. Jo? U toho tělesného stavu je to hluboký detox a očista, ne dieta. Dieta ta je úplně na jiné energetické úrovni. Je to hluboká a promyšlená očista, detox těla, který většinou, jak já říkám, a já to popisuji i v protokolu Moje cesta, ten má 5 bodů, ten první bod je právě ta očista těla, by měla být u lidí, kteří mají nějakou vážnou nemoc 2 měsíce. A u nás, co jsme měli diagnózu rakovina, nebo u vás, co my všichni máme, tak by to měly být minimálně 3 měsíce. Jo, já se nebudu o tom jako velmi zmiňovat, protože je to předmětem spousty podcastů a videí a tak dále, takže koho to zajímá, se na to podívejte. A samozřejmě z té tělesné roviny, která je bodem číslo 1 protokolu Moje cesta, přecházíme do duševní roviny. To je si vyčistění, vyklidnění všech těch rodinných vazeb, všech těch duševních vazeb, jak v práci, tak i u nás v tom kruhu těch nejbližších. Protože já vlastně každému vysvětluju, že ta rakovina není nemoc těla primárně. Ona je až sekundárně, protože jakmile je na té duševní úrovně ta psychosomatika, to je psyché, je duše, soma je tělo. To znamená, jak my na té psychosomatické, a té první úrovni, to psyché, úrovni psyché, to nevychytáme a nepochopíme a opakujeme pořád ty stejné chyby. To znamená, žijeme se špatným člověkem, nebo ne špatným, nebo říkám špatným, ale s člověkem, který nám nevyhuje, nebo děláme v práci, která nám nevyhovujeme, nebo děláme věci, které nemáme dělat, jo? Nebo nechováme se jako slušně, k lidem, k sobě, no tak samozřejmě se nám začne postupně z toho psyché, psychosomatika do somy, do těla, manifestovat tady tato disharmonie toho těla a co my tomu jakoby říkáme nemoc. Jo? A ta nemoc samozřejmě jak vzniká, zase o tom mám spousty různých epizod, můžete se na to podívat, jo? Většinou to je otrava. Na úrovni zase tělesné, to jsou ty jedy, potraviny, vzduch, voda, jo? Léky, jo? Různé terapie, to je ty, které způsobují vlastně rakovinu. O tom jsem taky mluvil, myslím, že v epizodě číslo 61. Takže, no a potom ta duševní, a to je to nepochopení toho našeho smyslu, toho života, proč tu vlastně jsme. A ten smysl je stejný právě s tím poznáním a uvědomění si té podstaty té nemocí a jakmile se a vlastním chtěním, to znamená vlastním přičiněním, jo, ne, že nějaký léčitel nás někam dotlačí, ne, že nějaký doktor nám dá nějaký lék, ne, že nějaký léčitel nám řekne abrakadabra, všechno je vyléčené. Ne, tohle uvědomění a poznání toho, vlastně co ta nemoc je, co nám ta nemoc říká a svým vlastním jednoznačným přístupem. To znamená, já přebírám zodpovědnost za mé uzdravení, ne léčení, opouštím nějaké léčení, se vlastně v tomhle momentě toho pochopení té věci a vydání se, proto ten můj web se jmenuje Moje cesta. A to není moje, to je vaše cesta, protože vy si každý řeknete Moje cesta. Jo? V tu chvíli se spustí určitý proces v tom těle, kde se všechny ty buňky nastaví do módu, kdy se začne to tělo uzdravovat. Začne to tělo se revitalizovat. Ty všechny ty buňky, které tam nemají co dělat, jo, to jsou ty rakovinotvorné buňky, které vznikly tak, jak jsme si to řekli před chvílí. Buď jdou do apoptózy, jo, to je té přirozené smrti buněčné, a nebo je vlastně ten imunitní systém, kterému zase my říkáme imunitní, ale on je to de facto čistící proces, očistný proces. A zase jsme u té očisty. Jo. Je prostě postupně z toho těla vyplaví, a nebo v tom nejlepším případě
pokud je to ještě možné, ty buňky, které už jsou v tomhle buněčném rozkladu, se vrátí zpátky k té rodině všech těch buněk, celého toho těla a to tělo se skokově, to jsou obrovské skoky, jo, na té duševní úrovni a hlavně duchovní, ale o tom možná někdy až příště, ten člověk je vlastně uzdravený hned. Hned v tom momentu toho pochopení je uzdravený hned, jenom to tělo fyzické naše prostě má určitou setrvačnost. No a teď se mě samozřejmě ty lidi ptají, a Pavle, tohle spontánní uzdravení je tady pro všechny? Já říkám, ano, je tu pro všechny. Oni říkají, dobře, a je to i pro všechny, kteří jsme úplně nepochopili v té první fázi ty kroky, jo, ty příčiny, jo, co za tím vším stojí, za tou rakovinou. Je to i pro nás, a protože my jsme se nechali obalamutit, jo, a šli jsme na tu nějakou operaci. Jo, dobře, tak já vždycky říkám, že ta operace ve spoustě případů je dobrá, ale potom jsme se nechali zblbnout těma chemoterapiema, radioterapiema a těma různýma terapiema. Máme prostě třikrát nám vypadaly vlasy, jo, a teď máme problémy a máme tohle, a někdo řekne, já mám vývod, jo, a tohle. A já říkám, že tohle to je jenom takzvaný jako brzdící moment, jo. Nebo moment, který třeba znemožní, jo, v určité fázi devastace toho těla právě těmi terapiemi a tady tím bílým pláštěm a aparátem tady těch lidí, kteří, ale oni věří tomu, co dělají. Jo. Takže pokud to tělo je tak zdevastované, jo, že už nestačí se sebe obnovit samo, tak samozřejmě je možné, že to může dopadnout i jinak. A nebo tam můžou zůstat nějaké velmi nepříjemné trvalé následky, protože pokud vám někdo vyjme nějaký orgán, ale mohl bych říct, že vyjme, no, tak dobře, tělo si umí poradit. Jo. Jsou případy, kdy dokonce ty orgány se i nějakým způsobem zvláštně tam objevily znovu, ale to bych nechtěl vzpomínat. To znamená, celé to, co teď říkám, by mělo být o tom, že my, kteří chceme, nebo kteří cítíme, že trošku jsou věci jinak, a to je ten můj hashtag, který používám, všechno je jinak, a víme, že by tu je tu nějaká ta cesta jiná než to léčení, jiná než ty klasické terapie, jiná než ty bílé pláště. Jo, a to je ta cesta, třeba říkejte jí, cesta spontánního uzdravení, kdy se v určitém momentu, kde se propojí pochopení, uvědomění, prozření a jasné rozhodnutí na základě vůle, svobodné vůle, jít svojí cestou od někud. No a teď si samozřejmě řekněte odkud. A to je ten třetí element toho spontánního uzdravení tělesné, duševní a duchovní. Přijde neuvěřitelná energie. A pokud samozřejmě vy jako potřebujete si na to nastavit ty receptory, jo, na to, jako ten přijímač. No a na to právě já říkám, že jsou velmi důležití takový jako oduševnělí nebo duchovní lidi, nebo lidi, kteří si to zažili, nebo lidi, kteří provádí vlastně ty lidi přes to údolí té smrti, jo, protože vlastně vy, jak jste takovou tou indoktrinací letitou, prostě do toho zamotaní, jo, přesvědčení, že doopravdy jako nemoc je součástí našeho života, že to tak musí být, ale to je blbost. Jo, já žádné nemoci nemám teď. Jo? A to jsem ležel na márách, měl jsem pár týdnů života. A v mém životě nejsou žádné nemoci. Já žiju život bez nemocí. A pokud něco, co vzdáleně připomíná to, čemu říkáte, nemoce objeví, tak je to disharmonie, kterou já se hledím okamžitě vyrovnat a dát všechno do harmonie, přesunout se do svého středu. A z toho středu zevnitř vlastně to všechno cítit, vycítovat a prožívat. Jo? Takže já jsem vám jenom chtěl říct, že vlastně jako doplnění k těm všem epizodám o tom uzdravení z rakoviny jsem chtěl dovysvětlit právě tady to slovo spontánní, že to není jako spontánní, že se z ničeho nic se něco stane. No to se může stát jenom v ateistickém světě konzumistů a tady těch různých vědců takových, co teď prostě, už mám taky nějaký článek o tom napsaný, ale ani nevím, jestli ho vůbec dám, protože stejně na těch sociálních sítích mě to skryjou někde a cenzurují, ale já asi to tam někde pustím. Jo, to znamená, není to, že se to stane teď a jenom a my nevíme z čeho. To není pravda. Je to právě tím biblickým, jo, klepejte a bude vám otevřeno. Ptejte se a dostanete odpovědi. Přičiňte se a všechno ostatní
vám bude přidáno. Každý jeden den to takhle vysvětluju všem tím mým zdravým hledajícím. Vy, kdo mě posloucháte, víte, že se o tom bavíme. Jo? Vy, kdo mě ještě neznáte, nebo mě třeba jste se nějak dostali náhodně k tomuhle, tak doopravdy bych vás poprosil, podívejte se, vyberte si z těch epizod, ono jich je přes 60, skoro 70, vyberte si některé epizody, které s vámi ladí, a poslechněte si je. A opravdu, protože nemusíte to být vy všichni, kteří už jste ve stavu s diagnozou rakovina, nebo že jste v remisi, ale můžete se cítit blbě. Někdo vám nakukal, že máte diabetes, jo? Někdo vám nakukal, že máte roztroušenou sklerózu, jo? Nebo takové tyhle srandovní nemoci, jo? Které víceméně existují jenom v očích těch, kdo jim věří a těch, kdo je určitým způsobem způsobili. Jo? Takže pokud chcete, já nabízím tu možnost toho jiného světa. Světa bez nemocí. Světa, kde žijete podle toho, jak doopravdy chcete žít, a ve světě, kde vy jste tvůrce. A ne jenom nějaká oběť, která se bez tady těch našich lékařů a politiků a všech tady těch cvoků, který nás oblbujou, dlouhodobě nás oblbujou ve školách a ve školkách a v zaměstnáních. Jo. A ty to vidíme teď v té poslední době, ale o tom bych se nechtěl bavit. To znamená, tohle, tahle epizodka, taková zvláštní, možná trošku emotivní, právě měla být o tom, abych doplnil vlastně to, co je to slovo spontánní. Proč je to spontánní uzdravení? Proč já jsem se, jak říkal, spontánně uzdravil? Že to nebylo jenom tak, že to přišlo od někud. Samozřejmě v mém případě to byla spousta podpůrných elementů, jako ten silný mimotělní zážitek druhé polovině listopadu 2017. A potom následně, protože já jsem chtěl, já jsem měl obrovskou vůli a vytrvalost se uzdravit, protože jsem měl malé děti, jo. A chtěl jsem žít, mám skvělou manželku a ono právě tohle, to jsou ty momenty. Jo. A zkoumal jsem to, jo. A pomohla mě v tom neuvěřitelně moje žena. A objevovali se mě lidi a stejně tak se ty lidi budou objevovat i vám. A není náhoda, že se vám objevilo i moje video, jo. Že mě třeba jste někde viděli, jo. Tak se podívejte, pokud by vás to víc zajímalo, na můj edukativní web mojecesta.org. On nenáhodou se ten web jmenuje taky www.spontánniuzdravení.cz. Já ho teda moc nepoužívám, ten název, ale pokud si dáte to vyhledavače spontánniuzdravení.cz, tak se dostanete na můj web Moje cesta. Podívejte se na YouTube kanál, podívejte se na mojecesta.tv, nebo si poslechněte třeba některou epizodu na podcastové platformě Spotify, Google Podcast a na všech těch. Jo? A tam se ještě víc vlastně dozvíte o tom procesu, o tom rozdílu mezi léčením a uzdravením, o tom procesu toho spontánního uzdravení, změny té kultury v tom těle, buněčné, kde se, pokud to tělo není teda zachemizované, zničené, vykuchané, tak není jiná možnost, neexistuje. Pokud to člověk pochopí všechno, tady tohle, o čem mluvím v této epizodě, aby se neuzdravil, není to možné. Takže nenechejte si nakukat od nikoho, který stejně mluví jenom ze strachu nebo z nevědomosti. Oni za to nemůžou, jo? Protože oni žijou na té svojí, jak říkám, úrovni vědomí. Oni si to nezažili, jo? Oni pořád chodí od jedné nemoci k druhé, pořád si myslí, že ty léky jim pomůžou, nebo ty terapie, a že to je k ničemu. Většinou to k ničemu není. Samozřejmě já bych tady chtěl vzpomenout na konec té epizody a pořád dát velký kredit těm lékařům z té traumatologie a chirurgie a takové té medicíny toho jako těch operací a napravování toho těla, jo, když někde jedete na kole, spadnete. Nebo teda i v tom mém případě, když já jsem si utrhl pravděpodobně nějaký ten vnitřní sval, protože to bylo jako čert, tak vy, který nemáte tu sílu té vůle, nebo tomu nevěříte tak, což je základ, ta víra v to uzdravení, tak jak věřím já, jo, tak vy třeba doopravdy musíte zajít za nějakým tím lékařem, který vám tam dá nějakou injekci, nebo vám to nějak sešije, jo. Věříte tomu, že vám to pomůže. Jo? Já to takhle nemám a vyzývám všechny lidi, kteří chtějí žít zdravý život. Vypadat normálně na 55 let skoro, jak vypadám já. Jo? Užívat si život mladého člověka. A to na těle, na duši, ale i v duchu. A to je zase, jak vždy říkám, taková ta výzva nakonec. Doopravdy bych vám to velmi přál, takové to, tu odvahu hlavně, jo? Jít za tím poznáním. Dostat se k tomu uvědomění. A já si myslím, že dokonce
možná bude i to další video z těch krátkých zamýšlení nad životem šťastným i strastným právě na téma tady tohohle spontánního uzdravení. Já si myslím, že vyjde příští týden. Takže bych vám chtěl popřát s tím krásným počasím, když se podíváte ven. Tak tu máme jaro. Byla jarní rovnodennost. Jo. První jarní den. Jo. Je to krásné. Jo. My jsme ho asi přivezli z toho Španělska, tak ať nám to vydrží. Teď nás čekají velmi důležité svátky křesťanské. Velikonoce. Tak vám popřeju šťastné a veselé Velikonoce. Připravujme se na ně. Je to velmi důležité pro nás, pro křesťany. Já si myslím, že možná o tom bude i nějaká další epizodka nebo nějaké krátké pojednáníčko. A vůbec přeji vám hodně zdraví na těle a na duši. Držte se, mějte se, nenechejte se zblbnout a žijte zdravý a uvědomělý a bdělý život. A tohle právě bych vám chtěl nakonec tady téhle epizody číslo 64 popřát. Tak se tedy mějte, hodně zdraví na těle i na duši a v duchu vám přeje Pavel Vojtek, zdraví to člověk, hostitel podcastu Moje cesta, editor edukativního webu, který se snad nejvíc baví o právě uzdravení z rakoviny, spontánním uzdravení a různých cestách, jak se uzdravit z rakoviny. No a takový nezávislý bloger a možná i spisovatel s jeho novou knihou Dohoda s rakovinou, o které se dozvím příští týden víc na schůzce s majitelem mého vydavatelství. Takže se tam mějte a držte se. Zdraví vás Pavel.